Vítejte zpět u série, kdy se snažím z World of Warcraft Classic udělat zábavnou hru na sledování i hraní. Je to docela těžký. Minule jsme se stali absolutním alfasamcem, když jsme zničili Hogera na levelu 10 solo za Warriora. Počínaje dneškem se vrháme na ten nejobtížnější úkol v téhle hře, stát se guildmasterem a vést úspěšnou guildu. Proč se chci dát na tuhle cestu, když guildmasteři, stejně jako Discord moderátoři, jsou brany jako absolutní odpornosti lidského života? Mé cíle jsou mimo tvé chápání. Ovšem se současnou dostupností roleplayerů, tryhardů, AFKerů, cosplayerů a různých dalších havěti, jako třeba erotických roleplayerů, je tady diverzitní počet lidí, který můžu narekrutovat a postavit svou vlastní armádu. Naším prvním cílem bude potřeba získat nějaký ikonický předmět, který bude definovat naši guildu. Použijeme ten východ z Orgrimmaru, který používá jenom aliance na to, by genkovala ostatní hráče, a setkám se s Daxem, což je ten Tauren, který se mě snažil stalkovat nějakou tu epizodu zpátky. Nyní na svém level 11 rogovi musíme se dostat přes celý Ashen Vale, což na našem současném, křehkém, jemném, porcelánovém 11. levelu není zrovna ten nejlepší nápad. Tě zachráním! Hamstring, dal mi pery, vzal mi zase, kurva hamstring, skurvenej hamstring. Health pot? Já mu nedám prostě ten hamstring. Ty kokot. Zemřít v několika prvních minutách je, jako by řekli mladiství, dostat docela L. Možná by se dokonce i uchýlit k použití věty, že jsem docela virgin loser. Jsem si dost jistý, že mladí by tohle označili jako Pepeiga moment. Pokud ale shodou náhod ty nejsi 13-letý Xbox hráč, který dávno odkliknul tadyto video, tak tohle je teprve začátek. Oh! Ne! Night Elf Ranger, běž, Daxi! Běž, to dáš, dávám málo, to dáš. Come on. Come on, sprint. Tento Night Elf Hunter vysokého levelu nám štědře ušetřil náš život. Kdyby jen věděl o mých porušení ženevských konvencí v Elvin Forestu. Zatím jsme byli schopni se vyhnout většině mobek tím, že jsme šli po hlavní cestě. Hlavní cesta je teďka ale přerušena kempem Aliance. Můj životní sen zrovna není umřít ve velkém kamikadze útoku, takže to prostě obejdeme. Na neštěstí pro některé z nás, ty pavouci, umějí stříkat pavoučinu. Naštěstí jsme nestratili nic moc důležitého. Vítej na samotné pláži, kde je flight point, takže si opakované umírání nebudu muset opakovat. Je to přesně v tento moment, kdy se dozvím, že Blizzard přidal i mužské sukubusy. Takzvané inkubusy. Normálně bych nad inkluzivitou nebo sexuální vyrovnaností mávnul rukou, ale tentokrát byl to skvělý nápad. Škoda, že nehraju Warlocka. Mít démonického otroka, který je polonahej a nosí bičík. Jo, přicházíme až do Dark Shore, kde prostě jakákoliv saturace a barvy si řekli, že na to prostě serou. Aby toho nebylo málo, tak celá tady ta lokace ještě si řekla, že pojede takzvaně na výšku. Stejně jako natáčení videí na výšku, je to extrémně retardované. Po duševně vyčerpávající chůzi se dostaneme až k aliančnímu přístavu. Počkej, proč ten Sentinel je tak daleko od města? Tak to není fér! Tak to kurva není fér! Jako, okej, já jsem věděl, že naše šance byly malý, ale že jsem chcípl ještě předtím, než jsem vůbec vstoupil do té vesnice, musíme jít jinou strategií. Stráže sice mohou pokrýt celý les, ale nemohou pokrýt celou vodní plochu. Počkej, ona mě kástí! Ona mě kástí! Ten druid jde po mně! Kurva, to nejde, já nemůžu nasednout. Co dělá? On odchází! Kámo, co to bylo za týpka? Vy ho znáte? Nicméně využití mola je pod platbou vaší instantní smrti. Potřebujeme jiné strategie, jako je třeba boat skip. Boat skip je to, že se staneš jedním společně s lodí tvého výběru a vlastně to vůbec nefunguje. Jak jsem na to mohl spoléhat? Nikdy bych si nemyslel, že bych tohle někdy řekl, ale nejlepší je se nechat zabít utonutím. Tohle tvoje tělo nechá ve výhodné pozici, kde můžeš potom jako duch naskočit na loď. Ne. Jsem tam! O, co se tady děje? Erotický roleplay? Tohle bylo jedinkrát, co jsem nechal erotický roleplay plavat, protože jsem musel zůstat schovaný. Mám pocit, že o mě ví. Ne, to je mega čurák! Kurva, jak daleko jsem! Jo, to dává smysl, aby se nereznul, co? What? Oh. Já mám tu mrtvolu na té lodi, takže mě to respawnulo a jsem u Daxe.
Já to jebu, ty vole. Jsem si hrozně pomohl, no, ty vole, jsem tam naskočil k těm píčusům. Ano, ano, je tomu tak. Zremastrovali jsme klasickou filmovou scénu, když jsme konečně dorazili do Azurmist Isles. Pravděpodobně už bych vám měl říct, proč tady vlastně jsme a co tady sakra děláme. Víte, na těchto ostrovech, což je začátečnická lokace pro Drané, se vyskytují Blood Elf banditi. Tito Blood Elf banditi, ačkoliv jsou Blood Elf, tak ji můžeme zabíjet za hordu. Tyto Blood Elf banditi nám mohou hodit Blood Elf bandit masku, což je head item, který si můžeš equipnout na jakémkoliv levelu a vypadá velice stylově. Mimo jiné velký roleplay potenciál. Tohle bylo přesně to, co jsme potřebovali na startup naší nový guildy. Byl to ale tenhle moment, kdy jsem si uvědomil, že jsem spadnul do jedné z pastiček na blbečky, které nabízí World of Warcraft Classic. Víte, oni tady jsou Blood Elf banditi na tomhle ostrově a padá z nich tato maska, ale má pouze 14% drop chance. Víte, oni tady jsou ty banditi, ale ne ve skupinkách, jak jsem myslel, ale spawnují se jednotlivě. Ne jednotlivě, že jich je víc po mapě, ale že jenom jeden je aktivní každý jeden čas. Jo, vidím. Ale já jsem horďák, kámo. Proti mě nemáš fight. Ok, dobře. Teďka to dropne. Teď dropne. Kurva! Přímo ksichtem jsme narazili na tu tvrdou realitu toho, že vlastně jsme tohle všechno dělali zbytečně. Rozhodně jsem ale radši, že jsem plejtval ten čas tím, že jsem se sem snažil dostat, než že bych šel a plejtval ještě víc času tím, že bych se snažil jednu z těch masek získat. Na té trošku pozitivnější notě jsem našel legendární Totem of Coom. Našel jsem tady tu truhlu, ale nedal se ani otevřít. Sračkový ostrov, mizíme hnedka zpátky. Tady je to samej zoufalec. Možná jsme ale trošku i pochybili, jelikož když jsem se podíval na aukci, zjistil jsem, že jsme z té masky mohli vydělat celý jeden Dogecoin. No co se dá dělat? Budeme muset žít s tím, že náš ork nebude z hůdu. No ale je čas přestat s cringy roleplayem a je na čase získat tu globální elitu, nebo co je vlastně maximální level v tady té hře. Sleduj, jak se správně používá charge abilita na warrior charakteru. Sleduj, jak se nesprávně používá charge abilita na warrior charakteru. Ale hej, získal jsem ten quest item, který vlastně ani nebyl součástí toho warrior questu, který jsem chtěl splnit, to bylo vlastně úplně něco jiný, no nicméně. WoWko Classic má pro každou klasu class questy, který tě naučí nový ability nebo cokoliv special pro tvoji třídu. Touhle pitomostí jsem získal defensive stance, který snižuje poškození, který přijímám a zároveň snižuje poškození, který dávám. Nicméně skvělá tankovací věc, stejně skvělá jako tady ta tankovací ryba. Pamatuješ si na Frantu, 17 librovou rybu, kterou jsem nedávno vylovil? Říkal jsem, že bude esenciální součástí tamté epizody, lhal jsem, ve skutečnosti bude esenciální součástí této epizody. Sleduj, jak zběsile mlátím prasolidi rybou, zatímco sotva přežíváme ty nejzákladnější Barents questy. By the way, nedívej se na Barents mapu, když máš nainstalovaný addon na questy. O můj bože. Pokud jsi warrior a potřebuješ nějaké to vybavení, což samozřejmě potřebuješ, na této hoře žije tenhle gigasamec, který ti vyková cokoliv, co jen budeš potřebovat. Ještě si ho pamatujte, bude potřeba později. Ačkoliv je Barents totálně vyprahlá pustina, můžete tam najít i nějakou tu oázu. Tady můžete vylíst na kopec a potom seskočit dolů. Gratuluji, nyní jste zabanován za to, že jste se pokusil o flyhack v naší videohře. V této oáze jsem mohl nahodit udičku a získávat ten cash, protože Deviant Fish se prodává na aukční síni za docela draho. A jelikož vy mi posíláte homoerotické fanfikce místo toho, abyste mi posílali goldy, je to jediný zdroj mé obživy. Skončíme s Parchantem v Barents a je na čase jít na první dungeon. Jeden ze skvělých věcí, proč chodit dungeon, je to, že můžete splnit dlouhé questlinky, které odměňují skvělé předměty. Tato questlinka nás vzala do nějaké jeskyně, kde jsme museli zdlouhavě sbírat jeden předmět. Se samozřejmě odměňujícím drop ratem, který nám netrval půl hodiny na sebrání. A po těžkém troleníčku od klasik developerů konečně máme vše, co potřebujeme. Říkáte si, kam jdeme na ten první dungeon? Kamo, první dungeon je vyloženě v hlavním městě Hordy. Orgrimmar je taková špinavá díra, že i naše kanály jsou braný jako samostatný dungeon. Narekrutovali jsme pochybné charaktery z World Chatu a nyní je čas na ten pořádný gameplay. Nečekaně já sám sebe jsem zvolil hlavním tankem, vybaven sekerou a rybou místo štítu. To šlo asi tak skvěle, jak byste jen čekali. Ale tentokrát nemůžete vinit čistě jenom mě. Sotva jsme dali prvních pár mobek a v ten moment jsme si uvědomili, kurva, náš priest je AFK.
Nejsem člověk, který by se stranil od toho, aby dělal dungeon jen ve čtyřech, jenže my jsme ho dělali ve třech, díky tomu, že náš paladin byl taktický genius. Z nějakého nepochopitelného důvodu na sebe kástil bublinu, ačkoliv žádná mobka na ní neútočila. To bylo ještě v pohodě, dokud ty bubliny nezačal kástit i na mě. Jelikož nesmrtelnost přesměruje agresi mobek na kterýkoliv jiný článek našeho týmu, který má nejvyšší agro, tak to má za následek, že i hned začnou útočit na našeho healera. K dalším mým oblíbeným aktivitám tady toho paladina patřilo to, že se špatně nasměroval na nepřítele a nemlátil ho ani autoatakem, ačkoliv tam stál a čekal, že se něco stane. No vypadá to, že moje ryba místo štítů je ten nejmenší problém, co tady máme. Mimo to se nám ale podařilo progresovat dál a dostali jsme se k prvnímu bossovi a náš priest se dokonce k nám i připojil. Nemohu tomu uvěřit, ale dali jsme to bez jakéhokoliv problému a promluvili si s mrtvolou. Další boss, který by mohl dělat problém, je samotný Jan Satan, který ní málem schodil do lávy k jisté smrti. Ku podivu ani ten nebyl schopen vzdorovat vůni rybiny a skolili jsme ho. Dropnul absolutně sick fucking plášť na tento level, který jsem samozřejmě vyhrál, protože jsem RNG bůh, ale potom to nastalo. Dropnul štít. Štít, který dávno mám v inventáři, ale štít, který jsem nemohl odmítnout. A už jsem nadále nemohl předstírat prostě tenhle cirkus. Dropnul štít a už jsem nemohl dál předstírat, že musím používat posranou rybu na tankování. Musel jsem to vzít. A s tím bohužel končí náš rybovej run. Potom, co jsem si ho vybavil, samozřejmě zbytek dungeonu šel bez jakéhokoliv problému, až na to, že si dělám kurva prdel a chcípli jsme skoro všichni. Říkáte si, proč musíme běhat zpátky do dungeonu, tentokrát jako duchové? No, druid má resurrection až na level 20 a paladin musí splnit na levelu 12 speciální quest, který ho naučí vzkříšení. Myslím si, že můžu nechat rozhodnout vás ohledně toho, jestli si myslíte, že ten paladin ten spell má nebo ne. Rád bych řekl, že třetímu bossovi zaskočila kost v krku, ale bohužel už jsem musel reálně tankovat, ale získal jsem další epický předmět. Touhle rychlostí budu tak dobře vybavený, že mít rybu jako štít reálně nebude už ani handicap. Vymýšlíme tu pofiderní parkour strategii, jen aby jsme skipnuli jednu patrolu mobek, protože tak špatně nám to jde. Oh, hele, další štít. Whoop. Já opravdu věřím, že jednou přijde den, kdy ten paladin nebude házet bublinu na hlavního tanka. V mezičase se budeme moct ale jenom modlit pro tady tu ztracenou duši. Musím uznat, že Ragefire Chasm je docela dost dobře vypadající první dungeon. Sice je limitovaný tím, že první je tady málo mobek, není tak dobře konstruovaný, co týče gameplay, ale vzhledově je absolutně skvělý. Tematicky a hlavně i příběhem docela dost sedí do té orkské kultury, nebo jak to mám sakra říct. Nicméně mám ten šťavnatý loot a jelikož dungeon questy milujou, když můžu mít quest givery přes celý podělaný kontinent, dostanu se do Undercity, kde by the way level up plus Undercity. Koupím si švába od nějakého bezdomovce, vysměju se Sylvanas, protože má Night Elf model, ačkoliv už jsou namodelovaný Blood Elfové ve hře. Co sakra děláš, Blizzarde? What the fuck are you doing? A tímhle končí dnešní epizoda ty Parchante, která trvala trošku díl na zpracování, než jsem původně myslel. A no, vy víte, jak to máte ocenit, pokud se vám to líbilo. Nechci jako ovlivňovat lid nebo něco takového, ale 3000 palců, kde jsou? Ha, nevidím je. Nevím, jak odsaď mám sakra vidět. Někdo byste mohli pro mě přijít nebo tak? Je to tady docela strašidelný. Co se tady kurva děje?